Takže bude to těžký, protože nikdo z vás není úplně můj typ. Jo, se tady bude hrozně velcí a pak je tady Lešák s Davidem a ty jsou... V životě jsem neviděl tak hezký chlapy polik před sebou. Teď budu hodnotit podle toho, kdo má menší svaly, tak... Kde bys byl poslední, veď? By bylo. Honzo, ty jsi nějak spadnul. Sedě, nespadnul jsi nějak? Jak spadnul? Byl jsi větší, ne? Co je zprávce? Není s ním vůbec nic špatně. To právě, že tady s nikým není vůbec nic špatně. Já vás vítám u dnešního videa. Dneska se podíváme na to, který typ postavy je pro holky nejatraktivnější. Máme tady několik účastníků různých postav. Teď se je ukážeme. Pravidla jsou jednoduchý, přijde hodnotící a srovná nás podle postavy. Po nejatraktivnější a nejmí atraktivní. Nejvíc bude mít nejvíc bodů, nejmí nejmí bodů, pak to sečteme a vyhodnotíme, která postava je vlastně atraktivnější. Tak enjoy. Ale nejdřív se srovnáme my sami podle toho, jak si myslíme, že to dopadne. Tam je nejatraktivnější? Tam je nejatraktivnější. Takže je to teda podle toho, jak si myslíme, že by to lidi vybrali. Co to je za hodky? 16. Okay. Tak to je jasné. Já bych ho vyhrál na trojku. Asi pojď na tu trojku. Pojď na trojku, no. Lišák. Ne. Ty vole, kámo. Ten střed, Lišák spíš střední místo. Ne. Já bych dal taky Lišáka vyštěno. Víš to, já bych ho asi. Ale líbí se mi, jako, že nikdo z vás, jako, že to nejhorší je jako fakt prázdný. To se mi líbí, že jste se jako... Tak tady nikdo nechal, já to vezmu. Já to ne, káma, tady pičovena. Ne, tak já si můžu jenom polepšit už. Kde? Vy se můžete zhoršit, chápeš? Tě musíš větší jako na vole. Ne, káma. A to tam je může, no, že to přesně jako tělo, jak by se jako líbilo, no, jako potenciální cílovce. Tak co, jste s tím také v pohodě? Asi já, asi je takový. Ale na mě to zbylo, víš co? Chlapský ego to nedokáže zhodnotit. Takhle bych to podal. Tak každý si sám o sobě musí mezi mě. No, já jsem. Tak si stoupnem do řady zase. Musí se jako cítit prostě do té role té 16 letý holky, tak jako... Já mám není 16! Tak jo, hoši, tak good luck, jdeme hodnotit. Okay. Jenom taková menší vsuvka, byl jsem nominovaný Esquirem na muži roku 2023. Proto budu rád, když pro ně budete hlasovat, zabere vám to pár vteřin, máte to u mě. Děkuju a enjoy zbytek videa. Takže bude to těžký, protože nikdo z vás není úplně můj typ, ale číslo jedna, ten nejatraktivnější, 4. Já se zase vypouknu a píčeš. Druhý místo 2. Třetí místo 5. Tam bych to tak nechala. 1, 6, 3, takhle bych to nechala už úplně celý. Tak jak stojíte? Gratuluju, ale tam už nepřijde tady do. Kámo, ty tady jste se zase zapomněl, když jsi vidět, co jste já si říkám, krása hrůzák, jak to se dělá. On se sval samozřejmě, co? Na mě zapomněl. A ta 4 za mě je asi nejatraktivnější, protože je tam jako vidět nějaký svalstvo, jakože chlapec něco dělá, ale poměrově docela jakoby tak akorát. To bolí.
Tak, úplně se mi nelíbí svalnatý typy, takže budu hodnotit podle toho. A na první místo bych dala 4. Na druhý místo 3. No a teď budu hodnotit podle toho, kdo má menší svaly, tak asi na třetí místo, 2. Čtvrtý místo 5. No a asi prohodit vy dva. No to je hrozně těžký, protože jste tady buď hrozně velcí a pak je tady Lešák s Davidem a ty jsou a něco jako... Asi se mi víc líbí, když ty kluci jsou po něco větší, můj velký ramena, což třeba Lišák má. Takže Davida 3, tak dám na poslední místo, promiň. A na první místo dám asi 2. Na druhý místo, tak tam bych dala asi 1. Teďka třetí místo bude hodně těžký, ale dala bych asi 6. Mně se líbí hrozně, jak má takové ramena. To je skvělý, jsou na nich. A takhle už bych to asi... No i když 4 vyměním ještě s 5. No. A takhle už bych to nechala. Děkujeme. Tak, já mám ráda svalnaté postavy, ale ne moc. Koukám, že tady 4 se dost snaží. A... Můžete se otočit, prosím? Jsem skouknul záda. Otočka znova. Tak. Já, ať chci nebo nechci, tak dám na první místo 4. Tady jsme to mohli čekat. Kdybys byl poslední, viď? By bylo. No, už to bude těžký, protože to podle mě bude... Já dám 1 jako 2. Protože je tam vidět dřina. Poprosím vyměnit 6 a 3, takže 3 na 3. místo. Neraduj se ještě, co to možná změní. No. A poprosím 5 a 6 vyměnit. Ne, koukám jenom na těla. Na mě není vidět dřina, takže. Já se řídím srdcem. Tak, je to velmi těžké hodnotit, keďže tam máte ty kalhoty a nevidím nohy, ale ne, to už by bylo na jiný kontent. Tak, 2 by som nechala na prvom místě. Mám ráda takový ty velký prsa a ramena, takže to jo. Na druhé místo 1. Tam jako není o čom. Ďalej. 6 na 3. Štvorka, 5 sa vymente. A tak to by som to nechala, no. Ako tie prvé 3 miesta, sú tam tie prsa, tie ramena, to mám rada. Pak som to dala tak nejak ako pocitovo.
Já to mám asi trošku jinak než většina holek tady. Jsem stará škola, takže to mě platí pravidlo, čím větší, tím lepší. Takže na první místě dám jedničku. Na druhý místě dám dvojku. Honzo, ty jsi nějak spadnul. Sedě, nespadnul jsi nějak? Jak spadnul? Bez větší, ne? Jenom aby si to když tak nebral osobně. No nic, tak budeme pokračovat. Na třetí místo dám šestku. Zlatý střed oši, já jsem. Se to těžko hodnotí bez těch noh? No, jako ramena umí dělat každý, si myslím. Ale ten nemá skripu, ale ten nemá žádný. Já mám dobrý, že ne. Co? Co? Jakože máš dobrý to, ale ty to máš dobrý. Ale stavujem kálete. Že mám hodnotit to jako vše. Tak je už dělat. Až v příštím díle, ne? V příštím díle jste mám, no. Jinak bych to asi takhle nechala. Ahoj. Já vím, že vás už Anit otáčela, abych potřebovala taky vidět vaše záda, protože to je taková moje slabost na mužích. Co tam chvilku zůstaňte, já se podívám. Můžete vydechnout. Ne, dobrý, otočte zpátky. Je to hrozně těžký, protože jsem čekala trošku větší diverzitu mezi váma. Třeba někoho, kdo nemá sixpack. Ale jakoby na jedničku bych dala dvojku. Protože mi přijde prostě takový akorát, že je fakt jako strašně moc namakaný, ale jako velikostně, jak co se týče vejšky, tak co se týče šířky ramen. I to, že prostě není úplně sorry, Kubo, seš v dietě, takže prostě není úplně vyšradovaný tak maximálně. Nevypadá jako vosková figurína. Vypadá prostě jako opravdový, prostě silný chlap, takže to se mi líbí nejvíc. Nicméně jedničku bych dala hned na druhé místo, protože prostě je to dobrý. Teď je to těžký a na třetí místo bych nechala asi Lišáka. To zůstává. Sice se dost jakoby liší postavou od prvních dvou, řekla bych, a nemyslím to, ne, to nemyslím vůbec jako, že bys byl malej nebo tak, právě, že jakoby, myslím si, že právě jsi jako hezky symetrický, že to právě jako vypadá dobře, když teda jako preferuju vysoký, široký chlapy, tak musím uznat, že vypadáš fakt dobře. A na čtyřku bych dala čtyřku bych nechala pětku. Ty jste vlastně jakoby stejně velký, pětka, šestka, jakoby stejně vysoký. Šestka mi přijde trošičku jako víc nasvalená, víc vyšredovaná, ale právě, že mi se líbí, že to je normálnější pětka. Taková jako víc z běžného života prostě. A Davida bych nechala a šestku taky na svém místě posledním. Co je s krásou? Není s ním vůbec nic špatně. To právě, že tady s nikým není vůbec nic špatně. Tak já to budu mít asi úplně jinak než holky. Tak uvidíme, jak to poskládáme. Já bych poprosil čtyřku, aby se vyměnila s pětkou. Trojku místo šestky, poprosím. Prosím dvojku místo čtyřky. Jako v životě jsem neviděl tak hezký chlapy polit před sebou. Děkuji. Takhle se stává, jak já jsem
říkal, že to bude jiný než holky, hele. Já poprosím trojku místo pětky. Čili jsem já. Děkuju. Šestku místo pětky, poprosím. Tak jo. Takhle je to za mě. Na prvním místě je trojka z jednoho jediného důvodu, protože se mi líbí ta symetrie vlastně celého těla a výšky těla. Takže jako množství svalů, poměr vejška. Takovýhle kluci jsou moc sympatický. Takže super, díky. Dvojka, protože vysoký chlapy jsou taky hezký a Immanuel má hezký taky poměr svalů a zároveň výšky. A není to vůbec nějak, že bych byl ovlivněný, jsem fakt čistě objektivní. Šestka na třetím místě z jednoho důvodu taky, protože je trošku podobný dvojce, si myslím jako na výšku. Poměr svalů asi to úplně nedokážu zhodnotit, ale líbí se mi, jak to tělo je postavený. Čtyřka... Já zase u čtyřky jsem váhal, že bych ho dal na druhý místo, ale... Cože? Uteklo to. Ale jenom opous. A jednička, dvojka jsou strašně hezký, ale... Až moc. Ne. Ne, to čistě z jednoho důvodu, protože jako stavba těla super, hezký, ale já mám radši typy, jako je jednička, takže já bych to asi nechal takhle. Dík. Na šestém místě je 20 vody Janko. Bylo to hodně vyrovnané. Na pátém místě je 21 vody David. Na čtvrtém místě je 22 vody Krása. To je zlatý střed Krása pořád. Krása prostě. Na třetím místě z 31 vody Jakub. Na druhém místě se střetí celá vůbec Richard a na druhém místě se střetí 8. Já jsem říkal, že vyhraje 7. Immanuelo! No? Nesypejte. Že se to vyplácí. A buďte milný. Opálený. Pište do svého zvěstu. Tak výsledek jste viděli, víceméně to dopadlo, jak jsem já teda čekal. Iman tady vyhrál. Každopádně nebyla tady taková diverzita těch postav, protože bylo náročné sehnat tolik lidí v jeden den takhle v neděli na tohle natáčení, ale vyšlo to za mě super to video, ale samozřejmě to mělo by i víc lidí, kteří třeba to zrušili na poslední chvíli, což se prostě stane, je to taková komplikace, takže proto tady nebyly i odlišnější postavy, byly tady jakhle lidi, kteří třeba znáte z našich videí. Tak, jestli vás video bavilo, dejte like, jestli byste chtěli nějaký další třeba epizody, tak můžeme to natočit, dělat nám to vůbec problém, protože nás to baví tohle točit, je to akorát náročnější, ale je to vždycky snadno točit. Takže, jestli vás video bavilo, dejte like, dejte odběr a uvidíte se s někdy příště. A klidně napište do komentáře, jak byste to ohodnotili vy. 1 až 6 jména, víte, jak to chodí.